Jsem tady správně. Je tohle ta správná legendární místnost, se které se vysílá už 880. den streamu v řadě. Je tohle ta pravá Gunnar Team základna, se které se rozdávají všechny ty V-Bucksy, se které se rozdávají všechny ty gifty, se které se každý den dělají všechny ty soutěže, ze které každý den proudí všechna ta nekonečná energie. Jestli jsem tady správně a mám tady svoji Gunnar Team rodinu, tak mi to dejte najevo tím, že všichni společně zavoláme Let's Go Gunnar Show. A je jedno, jestli jste doma, venku, u kamaráda, u babičky, nebo u tetičky, nebo třeba na toaletě. Pojďte se mnou všichni společně, Let's Go Gunnar Show, za 3, 2, 1. Let's go! Gunnar Show! Yeah! Boom! To bylo přesně ono, moc krát děkuji. Teď už vím, že jsem tady správně. Teď už nepochybuji ani na jednu jedinou vteřinu. Ani na jednu jedinou vteřinu, ani na jedno jediné procento, že bych tady nebyl správně. Ale nevím, kde přesně v téhle místnosti se nacházíte. Měly by tady údajně být dvě kamery. Jedna, která vede k vám domů přes platformu jménem YouTube, a druhá kamera, která vede k vám domů přes platformu jménem TikTok. Ale než vás poprosím o pomoc, abych vás našel, a pomůžete mi tím, že mi napíšete do chatu přihořívá nebo zima, podle toho, jestli se k vám budu přibližovat nebo oddalovat, takhle vás najdu. Tak než tohle uděláme, tak bych chtěl adresovat to, že je pro mě velice úsměvné, že si někdo z vás myslí, že si kupuju odběratele. To mě těší, to je jenom známka toho, že tento channel roste opravdu rychle. To je to stejné, jak mě vždycky těšilo a vždycky těší, když někdo řekne, že beru steroidy nebo že jsem bral steroidy, přitom jsem steroidy nikdy nebral. To je prostě pro mě strašná pochvala, protože jestli si někdo myslí, že ty váhy, co dávám, že jsou na to potřeba steroidy, tak co bych dával teprve se steroidama. To je to stejné, kolik odběratelů bych doopravdy měl, kdybych si je fakt kupoval. Takže Maty, tohle je speciálně pro tebe, bráško. Jenom za prosinec přibylo 4000 odběratelů na tomhle channelu. OK, 4000 odběratelů na tomhle channelu jenom za prosinec. Dalších 2500 odběratelů jenom za leden. Takže bráško, tenhle channel boří rekordy. Takže je od tebe velice hezké, že jsi napsal tvůj názor. Moc si toho vážím. Těší mě, že si myslíš, že si kupuju odběratele. Opravdu mě to moc těší. To je jenom důkaz toho, že někteří lidé opravdu nechápou, jak tento channel rychle roste.
Maty, není se čemu divit, streamuji každý den už skoro 3 roky v kuse, víš, bez pauzy. I v den, kdy moje babička měla pohřeb, i v den, kdy moje babička umřela, tak i ten den jsem streamoval. I v ten den, kdy umřel můj strejda nedávno, i v ten den, kdy měl pohřeb, tak jsem dělal IRL stream ze Slovenska. Takže bych si zasloužil a budu mít mnohem víc odběratelů, než jen 14 000. Maty, tohle je pro tebe. Ty si možná myslíš, že 14 000 odběratelů je hodně. Pro mě to ještě není ani začátek. Dneska jsme pokořili 14 000 odběratelů. Dělám za to nějaký speciál? Nedělám, není to pro mě nic speciálního. Pokořili jsme 14 000 odběratelů. Jej, hurá sláva. Já oslavím 1 000 000 odběratelů. Ne 14 000, to je nic. To jsme ještě ani nezačali. My jsme Gunnar Team, my jsme nejsilnější. My jsme největší, budoucí, nejlepší, největší tým v CZSK scéně. Hoši, když tohle tady říkám na streamech, tak si prostě nedělám srandu. Já tohle neříkám jen tak do vzduchu, že tenhle channel v skutku bude na vrcholu CZSK scény. Nic nás nezastaví. My jsme ten nejlepší tým. My jsme budoucnost CZSK YouTube. A když říkám, že to postupně bude i v celé Evropě a postupně budu nejlepší streamer celé naší planety, protože pak přejdu do streamování v angličtině. To je můj cíl. A pokud bych toho nedosáhl, budu to zkoušet, dokud neumřu. A pokud bych aspoň polovinu z toho splnil, tak to bude stejně pořád brutální úspěch. Takže to je můj mindset. Takže to jen tak pro vysvětlenou, 14 000 odběratelů je pro mě absolutně nic. Já mám cíle úplně jinde. Každopádně, jdeme na to, teda hoši. Každopádně se to vážím a děkuji. Dneska jsme to pokořili super, thank you. Dobrá, jdu vás teda najít. Takže nejdřív zkontrolujeme severní stranu. Haló, je tu někdo? To jsem já, Gunnar. Už chci dělat soutěže a rozdávat V-Bucksy, ale nejdřív vás musím najít. Na severní straně nikdo. Brr, tam je zima, málem jsem zmrznul. Dobrá tedy. Teď jdeme hledat na další stranu. Jdeme zkontrolovat další stranu, a to třeba tuhlenstu, stranu východní. Halo, čet, přibližuju se, nebo oddaluju, přihořívá nebo zima? Tady nikoho nevidím, žádné dvě kamery na východní straně. Halo, je tu někdo? To jsem já, Gunnar. Už chci dělat soutěže a rozdávat V-Bucksy, ale nejdřív vás musím najít. Zimuška. Na severní straně jsem nikoho nenašel, na východní straně jsem nikoho nenašel. Zkontrolujeme teďka jižní stranu. I když pochybuji, že byste byli ve skříni, ale zkusit se má všechno. Takže halo, je tu někdo? To jsem já, Gunnar. Už chci dělat soutěže a rozdávat V-Bucksy. Ale nejdřív vás musím najít. Ha, tady taky zima, ale už ne tak velká jako na východní straně. Dobrá tedy, poradí mi někdo, jaká poslední strana zbývá zkontrolovat? Taková skříňová zimuška. Taková džuntarová skříňová zimuška. Tak, poradí mi někdo, jaká poslední strana zbývá. Už jsem zkontroloval sever, východ i jih. Poradí někdo, jaká poslední strana ještě zbývá. Ví to někdo? Nebo to nikdo neví? Já vás nikde nevidím. Ano, kdo si pomyslel, strana západní, ten hruškový čus je dobrý. Kdo si pomyslel, strana západní, tyjo, dobrá kombinace, jabkovej čus a ten druhý čus, nemám pomeranč, ale hruška. Dobře, kdo si pomyslel, strana západní, má pravdu. Je to poslední strana, která zbývá ke zkontrolování. Takže jdeme na stranu západní. Pro jistotu si vyhrnu rukávy, kdyby náhodou mě někdo překvapil, ať ho můžu hnedka sundat. Jako za mladá. Svek jako za mladá. Tak jdeme na západní stranu. Doufám, že to není žádná léčka. Budu radši v kungfu postoji. Haló, je tu někdo? To jsem já,
Gunnar, už chci dělat soutěž a rozdávat výbaxy, ale nejdřív vás musím najít. Počkat, teď jsem něco zahlédnul. Tohle je nějaké povědomé, tyhle ty dvě kamery, tahle ta židle s nápisem YouTube. Že bychom se konečně našli? Že bychom se přece jenom konečně našli? To se musím podívat zblízka. Už vás vidím. Konečně. A já jsem se bál, že už se v skutku nenajdeme. Takže vás přivítám naším legendárním pozdravem, jako vždycky. Jste na to připraveni, abych vás přivítal naším legendárním pozdravem, jako vždy? Svítí mi to tady do ksichtu, ale brutálně. Jste na to připraveni, abych vás přivítal naším legendárním pozdravem, jako vždycky? Vy jste mě asi neslyšeli, takže se ptám ještě jednou. Are you ready? Yes! Takže vítám všechny začátečníky, všechny pokročilé hráče, všechny OG hráče, všechny kreativní warriory, všechny kompetitivní hráče a především všechny diváky a fanoušky tohohle channelu. Pohodlně se posaďte, vemte si dobré pití a jídlo a společně se mnou si užijte dnešní nařachaný páteční stream. OK. USA. Někdo šel teďka kolem našeho domu a zařval Gunnare. Těším se, až se přestěhujeme a už nikdy neřeknu na streamu, kde bydlím. Nikdy. Už nikdy neřeknu na streamu, kde bydlím. To byla fakt pěkná chyba. Dobrá tedy. Tady budou řvat typci pod oknem Gunnar. Tak. Napište do chatu, jak se dneska máte a kolik máte energie. Abyste to nemuseli zdlouhavě vypisovat, tak to vyjádřete na škále od 1 do 10. S tím, že když někdo napíše 1 z 10, má se špatně, má málo energie, chce se mu spát. Když někdo napíše 10 z 10, má se skvěle, má tu nejlepší náladu a tu nejlepší energii, stejně jako já. Takže Ludon 10 z 10, very nice. Y3 10 z 10, very nice. Pardon, já jsem vás ještě všechny nepozdravil. Já se omlouvám, protože tady ty typci řvali pod oknem, to je jedno, no. Každopádně teda, sorry, jsem rád, že máte všichni super energii, nejdřív vás, ale musíme pozdravit. Pardon, omlouvám se. Dobrá tedy. Takže vemte si své lahodné pití a společně se mnou si připijte na zdraví nás všech, našich rodin, našich domácích mazlíčků, pejsků, kočiček, králičků, křečků, rybiček, ať už doma chováte cokoliv, a taky na hodně štěstí do všech soutěží, do všech giftování, ať máte nejlepší aim, nejlepší reflexe, nejlepší buildění. Pojďte si všichni společně se mnou připít za 3, 2, 1. Let's go! Na zdraví! Gunnar Show! Swing YouTube! Swing TikTok! Nastává ta správná hodina. Abych řekl, že jsme Gunnar tým rodina. Abych řekl, valíme se jako lavina. Tohle to není žádná kravina. Každý ze streamů je pro mě hrdina. Let's go Gunnar Show. Pokud ještě dneska neměl svoje jídlo, tento stream je na tvou duši mídlo. YouTube je Gunnarovo sídlo. Let's go Gunnar Show. A taky tam vidím super loot v dálce. A věřím vždycky svý tryhard pálce. My jsme totiž ve Fortniteový válce.
tak nám prosím všichni držte svoje palce. My na vin vždycky máme. My 50 kilů vždycky dáme. Zavolej to klidně i svý mámě. Boj! Dobrá, tedy teďka mě všichni pozdravte, ať vás můžu všichni pozdravit, protože to je moje nepsané pravidlo, které nechci nikdy porušit. Ať je na streamu jeden člověk nebo milion lidí. Ať to zabere vteřinu nebo 20 hodin, vždycky pozdravím naprosto všechny. Takže pojďme na to. Dragonda, ahoj. Páťa, ahoj. Xentrej, Rizmaster, XXXDead, YXtreme, Mephis, Dominik Sedlák, ahoj. Mr. Špageta, Damian Seidler, Frity, Huge Dog, Velikonoční mojma. Ahoj! Jak se dneska máme? Napište mi to znovu a kolik máte energie a vyjádřte to na stupnici od 1 do 10. S tím, že když někdo napíše 1 z 10, má se špatně, chce se mu spát, má špatnou náladu a je unavený. Ale 10 z 10 znamená, že se máte fanfárově, úplně nejlíp na světě, brácho. YXtreme 10 z 10, very nice. Ten, kdo napíše 10 z 10, tak mečne moji energii. Xentrej 9 z 10, very nice. Netflix 10 z 10, very nice. Boom, Lurdon 10 z 10, to jsem moc rád. Takže to je skvělé, že máte takhle skvělou náladu a tolik energie. Frity, pojď do lovy, ať můžeš si vynáhradit to, že jsi to tady teď pár dní nemoderoval. Ať můžeš pokecat s chatem na 3 minuty a já tady zatím dám další anketu. Ať lidé mohou rozhodnout, v čem bude soutěž první. A také, ať lidé mohou rozhodnout, kolik hodin zítra má začít stream a jestli mám dělat hodinový stream, jestli mám dělat dvouhodinový stream, jestli mám dělat 8-hodinový stream zítra, nebo 12-hodinový, nebo 24-hodinový. Takže to rozhodnete teďka v anketě. Kdybyste rozhodli 24-hodinový, tak to by byl můj jeden stream, jsem dělal 24-hodinový, nakonec to byl 26-hodinový. Takže to jsem dělal jednou v životě. Pokud byste odhlasovali, že 24-hodinový, tak to by byl můj druhý stream v životě. 24-hodinový jako. Takže jsem zvědavý, co odhlasujete, hoši. Jdu tam dát tu anketu a mezi tím pokecáte tady s Frityem. To odhlasujete a pak dám anketu, v čem bude první soutěž. To odhlasujete, pak jdeme soutěž. Mezi tím dáme rozhru o V-Bucksy. Ale nebudeme předbíhat. Všechno řeknu, jak to bude probíhat. Tak Frity, vítej kamaráde, jak se vede? Ahoj Peťo, ahoj, vede se dobře, jak se máš ty? Taky pohoda, jo, na co jsi dneska dostal ve škole? Dneska jsem nebyl ve škole. Jak to? Mám prázdniny. Já vím, já si dělám srandu. Nenachytal se, very nice. Dobře, je to tvoje Frity, užívej. Že, ahoj lidi, čau, jak se máte? Tady náš oblíbený Frity. Takže můžete psát cokoliv a já vám budu odpovídat, že cokoliv, jestli chcete něco vědět, tak vám odpovím. Čau, ahoj, ahoj, čau Mephis, čau K46U2, jaký máš level? 87. Jaký máte level vy vůbec, můžete napsat a... Klasická otázka. Jak se vám líbí dnešní item shop? Čau, jak se máš? Já jsem dobře. To je, aha. V pohodě. Jen to všetla snad levely. Jo, tu chtěl, má to velký levely už, jo, takhle. Jestli jo, no. Já mám 12, nevadí. To už je než ještě, že jo, poda.
co máš za rank tady, jo. Ty jo, já mám to, tady mám tři, mám, no. Volám, tam jen. Free, ty trochu života do toho umírání, pojďme. Takže, jo, ale teď na hru jen kouká na stream. OK, tak to, koukej se na stream, pohodička, yes. Takže můžete ještě cokoliv psát. Tak zítra. Jo, tak se domluvím, tak se vím jenom. Takže se můžete domluvit na svůj nick a můžete si určitě zahrát. Protože my si hledáme nový kamarády, ale chápete, já nevím, jak to říct, ale velikoští mluví, no ahoj, čauky, čauky, protože jak se máš, já jsem dobře, jak se máš ti, kámo. Co děláš zítra třeba? Zítra, co? Zítra jdu, nevím, co se přijmeš? Ty jo, kámo, sorry, ale asi ne. Teď mám hrozně friendů a úplně to opletá, takže sorry kluce, ale teď asi přijímá, už nebudu. Musím se nějak promazat nějak friendy, protože mám hrozně friendů úplně. Hráš Lego Fortnite? Nahraju, nahraju, co nahraju? Můj nick je do... Jo, tak kluci, já nevím, no, sorry, já teď mám tady, jak se říkal, nepřijmu toho frienda. A ten král nespal, jinak dostaneš bány, jo, kámo, takže... Takže nespal, kámo. Chci říct vtip o České poště. Ale já nevím, asi radši ne, já se bojím, co zase víš. Já se bojím. O, přesně, když jsi dostal. Nebo se stavě mazal spíš. Ale jak ti řekl můj malo, nemáš malovat. Jak jsem ti to říkal já. Aha, můžu taky žáfet tyhle friendy. No, to je flex tady. A, ach jo. Aha, mega, násy, násy. Takže ještě si můžete cokoliv ptát, kluci, co vás bude zajímat. Wow. Mega kámo. Takže na cokoliv, jestli se chcete zeptat, tak se ptejte. Ty, co jsem měl k večeři? Jo, já ani nevím, co jsem měl. No, no, to, jo, tousty jsem měl, tousty. Tousty jsem měl. Zaspívá jedna, nebo zpívat kluci. To pro mě, já to nevím. Se nebudu zpívat. Plus, ne, kámo, sorry, sorry. Fakt ne. A ne, kámo. Flavos, nebudu, sorry. Ještě se můžete aspoň ptát, co chyb půjdeme. Soutěž to nějaký V-Bucksy, nebo i tak, prostě budeme hrát třeba i tak. Chápeš, chápete, chápete. Teď jsem se měl předul na lety k snídaní, tak to ti řeknu úplně přesně. Měl jsem míchnej vajíčka se šunkou a rohlíkem. Když jsem ve škole, tak tam nějak vyfina. Pokud to je nejoblíbenější skin. Ty zná třeba ten, co na sobě, se mi hodně líbí. No, ten, co na sobě, no, ten se mi hodně líbí.
ten, co si, no, ten je mám, no, ten si docela líbí. To můžete napsat, jaký váš nejoblíbenější skin. Fajte, já jsem... Frti, já jsem po tvojí postelí. Hele, to ti moc nevyšlo, protože já jsem postel prodal. A teď mám objednanou novou, takže postel teď nemám. Mám jenom madraci. Tyjo, tak to ani nevím, jaký to je, mamu. To nevím, kam. Co Frti, jak znáš, ne? Dobrý, co ty fukse. Jedný mým skin je Hades. OK. OK. Já s tím pod stolem třeba. Jo, teď pohoda, že jo. No, no, bohužel já to prostě spím na matraci, bohužel. Už mám objednanou postýlku, takže... Je to proto, že to není... Karel rohní. Karel tady je, kámo. A rohlíček by tady jaký měl být. Podle mě. Ty. Jsem za tebou spisoval za ní ananas? Mňam, to se. Tak proto si jdu pro ní s ananasem. To je úplně mňamka. Ty co se ananas, je úplně mňam. Si jdu ops, ale nemám jít. Ty, OK. Ne. Tak jo, mě to tak chutná, kámo. Hrozně mi to chutná. Jo, to je taky dobrý. A nevím, jak mě přerušit, co všechny ty kopice jsou docela dobrý. Tady kromě třeba, nevím, třeba olejová mi nechodná, mě zase jako nechodnej olejové, takže... Tady musím chodit na popravdě, jo. Co? Kámo, pizza s ananasem, nejlepší věc, kámo. Je to jen téma krabí, kámo, pizza s ananasem, úplně super. To je úplně dobrý. No tebe italské odpory. Vůbec. Kámo, náhodou tady ti to mega dobrý, kámo. No nevím, proč všichni hejtíte, to je úplně super. Matty Fortnite Master psal, Gunnare, promiň, nemyslel jsem to tak blablabla. OK, bráško, přijímám tvoji omluvu, příště se zamyslí nad tím, než něco napíšeš a uvědom si, co do toho ten streamer dává nebo nedává, a je jednoduchý poznat, jestli si někdo kupuje odběratele nebo ne. Poznáš to tím, jestli mu vůbec, když se podíváš prostě celkově na views, projedeš si prostě streamy nebo videa, já třeba videa, že už jsem neudělal dlouho video, takže v mém případě třeba si projedeš moje živé vysílání, prostě prolistuješ, podíváš se na views a vidíš, že stabilně stoupají ty views prostě, že stabilně stoupají odběratele a ruku v ruce, prostě to jde aj s těma divákama, s těma views na streamu, s lajkama, prostě s donatama, prostě se členama, prostě když si nekupuješ odběratele a máš reálně ti to tak roste jak mě, tak ti prostě musí růst, že jo, všechno. No. A pokud prostě někdo si kupuje odběratele, tak to jednoduše poznáš tak, že prostě mu přibývá pořád hodně odběratelů, ale views mu vůbec nerostou, nerostou mu členové, neroste mu lajky, neroste mu nic prostě. Tak takhle jako se to dá poznat jednoduše úplně, jo. Jo, v pohodě, já říkám, beru tvou omluvu, jenom jsem chtěl jako říct, jak to poznáte, abyste prostě mohli pak fakt o někom říct, jako že si třeba kupuje odběratele, ale jako já to fakt nemám zapotřebí to. Já fakt jako, já bych vůbec ani z toho neměl ten pocit,
jako já prostě nesnáším fejkování úplně. Já nesnáším prostě fejkování úplně a na tom internetu, já vím, že na tom internetu je strašně moc jako fejků, prostě od fejkových videí, po deepfakey, od prostě přes kamery, prostě účtu nebo prostě soutěží a nevím co všeho, prostě lidi skemujou a fejkujou prostě všecko, co se dá a z toho vytříská aspoň pár korun, prostě lidi jsou blázni, já vím, no, samozřejmě jako vím o tým, ale víš, jak nemůžeš prostě si pak myslet, že jsou úplně všichni takový, jako no. Ale chápu, že to dělá hodně lidí a pak prostě si člověk řekne, no tak to dělají všichni, no, ale já to chápu, no, ale nemůžeš to tak brát, no. Nemůžeš to tak brát prostě, že tak dělají všichni, to je blbost, no. Co to já bych radši prostě to nedělal, jako kdyby, nebo radši bych měl prostě klidně rok prostě stejný počet odběratelů, než abych si je kupoval, to vůbec. To bych radši ty peníze dal do Ivybaxu a rozdal to tady mezi diváky, to by mi přišlo mnohem lepší. Samozřejmě vítáme teda Lurdoňka, to mě vždycky prostě si řeknu, Lurdoň je blázen, když vidím ten jeho rank, prostě unreal, to je mazec. OK USA, pojďme vzít teda ještě čtvrtého, tam Jan Zendler, Peťo, kdy budou ty 1v1. Včera jsem ti to říkal, kdy to bude, pamatuješ si to? Nebo si to nepamatuješ? Doufám, že ti na to nebudu muset odpovídat, bráško, každých 5 minut. Stejně jako včera. Včera jsem byl tak zdvořilý, odpovídal jsem ti na to stejný 100x za stream. Doufám, že ale to nebudu muset furt opakovat. Včera jsem to jasně říkal, kdy to bude, bráško. Nedělejme ze sebe takový blázny prostě. Tak, vítáme Špagetku, jak se vede, bráško? Vede se dobře. Co jsi dneska dostal ve škole za známky? Dostal jsem o 2 jedničky více včera, takže 26 jedniček. Včera jsi říkal, že jsi dostal 26, ale. Ne, 24. Ne, říkal jsi 26. A? Ne, 24, sorry. Máš pravdu, protože jsem si říkal, že to dostal, kdyby jsi byl ve škole celý den 24 hodin, tak to bys měl každou hodinu 1 jedničku. Jo, máš pravdu, podle toho jsem si teď vzpomněl, že 24, omlouvám se, moje chyba. No, takže dneska 26, jo. Ty vogo, tak ty jsi jiný na řechenec. OK. Dobrá tedy, jdeme na to, čete, tipněte, kolikátej se umístím. Peťo. Povídej. Nemohl bys si říct prosím někoho jiného, já jsem měl za plou hru. Rankeru, takže jestli bys nemohl říct prosím někoho jiného místo. Jo, v pohodě, jasný. Jo, jestli to nevadí. Nevadí, v pohodě, bráško. Tak já se ještě pak napojím. Tak já to a dám prostor někoho jinému. Jasný. Dobře, zatím. Let's go. Tak pojďme, hoši, někdo pošle ten request to join. Yes, Kuba, let's go. A pojďme to rozdrtit. Tipněte teda, kolika ty se umístím. Dominator 7, let's go. Co mám udělat, aby si z mě přidal do friendu Gunare? Poslat friend request? Ale já to mám plný, no, já si tam musím uvolnit místo, no, takže musíš chvilku vydržet. Přednostně to jako přijímám členům, ale jsem dneska vlastně neřekl ani ten úvod. Jak tady ti typci, no to mě trošku vykolil. Doufám, že se to nebude opakovat, že tady nebudou kolem oken chodit typci v noci ožrali a řvat jako Gunnar Team nebo Gunnar Show a budit tady celou ulicu prostě jenom skrz to, že streamuju v noci. Hej, jako když to jsou fanoušci prostě a nemyslí to špatně, tak to mě jako docela štve, jako to. Hoši, jestli to sledujete, vy co jste tady řvali pod oknama před půl hodinou, Gunnar Team, nebo co jste řvali, tak to nedělejte, borci, ty vole. Buďte v pohodě. Já už fakt nesmím na streamu říkat, kde bydlím. To byla úplná chyba. Jsem úplně idiot. Jsem jako, už dlouho jsem neříkal, kde bydlím, ale prostě lidi si to pamatujou, že? Prostě dvakrát jsem to řekl na streamu. Fly vol, to jsem byla, fakt jo. No tak už to nedělej, bráško, jestli jsi to byl fakt ty. Kdyby to bylo odpoledne, tak je to v pohodě. Ale jakože po půlnoci to není úplně v pohodě. Tak jo, pojďme na to, hoši. Mně je jedno, jako kdo z vás to byl, no ať už se to prostě neopakuje.
Jednoduše, no už nebudu říkat, kde bydlím. Ještě se budeme stěhovat. Zaplať pánbůh za ty dary. Nesmím nikdy udělat tu chybu. A všichni streameři to vždycky říkají, no já jsem si říkal a... Co pak, Maty, povídej. Flagball takový vandal, až pak nejsem. Jo, tak já tě neznám. Já nevím, jaký jsi, Bráško. Tak to není vandalismus. Zařvat Gunnar tým tady jako... Hodně lidí jako chodí v noci a řve vykalených, protože jako, že jo, je to kousek od náměstí. Takže a je tady hodně hospod kolem, takže o víkendu je to normální, no. Však to není jako úplně vandalismus, ale... Ale prostě nějaké meze to chce samozřejmě. Tak pojďme na to, hoši, musím se soustředit. Máme tady Lurdoňka. Ten to určitě bude chtít vyhrát. Když jsem ve škole, tak nějaká Wi-Fi na se jmenuje Gunnar. Fakt jo, tak to je sranda. Jako to příjmení Gunnar v České republice má víc lidí a i jako to mají lidi, jsem zjistil, co se mnou nejsou do rodiny vůbec, jakože vůbec je neznám, že jo. Takže možná to je třeba zhoda jmén, ale jestli to tam někdo dal skrz mě, tak je to sranda. A nebo je to jiný Gunnar, no, to je taky možné. Jako není jich moc těch Gunnarů, jako v Česku, spíš na Slovensku. Na Slovensku je jich hodně. Ale pár jich je, no, i tady v Česku. Jo, musím se soustředit. Je to totiž komu to je. Jo, tak to bude nějaký jiný Gunnar, no. Komutově je hodně cigánů, že? Nebo jako Romů. A já jsem poloviční Rom, takže to má hodně, to má víc Romů tady to příjmení. Původně to pochází ze Švédska. Gunnar, Gunnarsson, že Island, Švédsko a tak dále. Ale s dvouma N. A tady u nás se to zjednodušilo na jedno N. A má to prostě hodně Romů, nevím proč zrovna takhle, ale je to tak, no. To je prostě realita. Ale tak já tomu jménu dělám čest. Pokud ostatní Romové tomu jménu nedělají čest, tak já to napravím. To napravím za ně. A teď jsem to pokakal tady. Kámo, ani ten mi podáš. Však to je P1. P1 vypadám. Jako... To je o tom, jak se člověk chová, ne jak vypadá. Já znám plno jako... Když to tak mám říct, jako čistokrevných bělochů, kteří prostě se chovají mnohem hůř, než jako... Někteří Romové, nebo tak. Mě strašně nebaví říkat to slovo Romové, prostě jsou to mé cigáni, já jsem jako prostě polocigán. Ale YouTube je na to prostě... To bere strašně... Blbě prostě. Takže musíme říkat Romové, no. Sranda, no. No, radši to nebudeme řešit. YouTube je na ty věci strašně háklivý, i když já sám jsem polorom, ale YouTube si to nepřeloží, nebo já nevím, jak oni to řeší, YouTube, ale... Radši to tady neřešit, taky blbosti, no. Tak, good game, já jsem se vůbec nesoustředil. Pojďme ještě jedno kolo, já se musím soustředit. Po
pojďme. Teď se soustředím, doufám, že tam bude dobrá trať. Dám si tady hanácky jsem to řekl. Dám si tady jiný auto. Tady. A jdeme na to. Humi. Humi je na řachanec, no. Peťo, bude 24 hodinový stream. Čau, Fluxy, jak se vede? Já nevím, podle toho, co odhlasujete. To je na vás. Já ukončím to hlasování za... No, jak prostě bude novej shop. Cože? To má fakt 70%. Oh my god. Já jsem to tam dal jen tak z hecu. Vy vždycky kliknete na ty největší extrémy, že chat? Vy máte rádi ty extrémy, jsem si všimnul. A i když dám anketu vždycky, kolik V-Bucksů mám koupit. Jestli 1000, 2800, 5000 V-Bucks nebo 13 500. A vy vždycky klikáte na to 13 500 V-Bucksů a já pak vždycky musím koupit těch 13 500. Ty vole, to jsem se mohl poučit. A teďka jsem tam z hecu dal 24 a vy jste blázni, hošino. Vy jste blázni. Dobře, no. Tak jako já to zkusím. Chtěl jsem říct, že to dám, ale nemůžu říct 100%, že to dám. Protože vím, že to je strašně těžký. Že jsem ten 24 hodinový stream dělal jednou v životě a mám z toho mega respekt. Je to strašně těžký. Jako vydržet u jedné hry, ještě když streamuju na PlayStationu, ne na počítači a nemůžu ty hry prostě přepínat. Tak to bude, já jako mám z toho fakt respekt. Ono je to strašně těžký to dát, jako ne, fakt jakože já nejsem, prostě já se ničeho nebojím nebo tak. Jako tohle se taky nebojím, jako ale, jako zvládnu spoustu věcí. Jakože tohle taky zvládnu, ale jako je to fakt těžký. To, proto jsem tam napsal jako tu možnost, že tu poslední těch 24 hodin, jakože Gunnare, ukaž co v tobě je. Protože jestli dám těch 24 hodin, tak to si budu muset sáhnout hluboko do sebe. Hluboko jako do energie a vydat ze sebe fakt jako všechno, co ve mně je, abych to zvládnul dokončit od začátku do konce, no. Protože to už ti pak nepomůže právě ani kafe, ani energiťák. Kámo, to už ti pak nepomůže nic. To je šest, jak jsem to dělal předtím, poprvé životě, na svoje 30. narozeniny na kulatiny, tak prostě jak přišla ta 15. 16. hodina, tak já jsem byl úplně prostě, já jsem nemohl udržet prostě otevřený oči, kámo. A to jsem měl prostě už 3 energiťáky, prostě 4 kafe, kámo. Úplně jsem byl nadopovaný tím kofeinem a nepomáhalo nic. To, jo, to jediné, co mi pomáhalo, že jsem se chodil furt oplakovat každých 10 minut, doumývat na studenou vodou, jak píše Flywolf, no. Prostě studená voda, to mě fakt jako... Ale bylo zajímavé, že jak prostě ta, jak přešlo těch 15, 16 hodin 17. streamu a přišla 18, 19. hodina, tak nevím, jestli mi pak najeli ty energie nějaký všechny naraz, ty vole, nebo já nevím, co se stalo. Ale jak přišla ta 19. hodina, tak já jsem byl úplně v pohodě. A zvládl jsem to pak právě až ještě 26 hodin jsem streamoval, jako neukončil jsem to prostě ve 24 hodinách, ale ještě už se mi nechtělo spát. Tak jsem ještě streamoval 2 hodiny navíc a bylo to 26 hodin streamu. Takže za mě nejhorší je překonat těch 16-17 hodin. Jak překonám těch 16-17 hodin, tak vím, že už to dám do konce. Prvních 12 hodin se dá, to je v pohodě, ale kritických budou ty 3-4 hodiny. Prostě mezi 12 a 16 hodinou streamu. To bude největší krizovka. Mezi 12 a 16 hodinou streamu to bude... to bude hard. Ale jdu do toho. Takže ukončíme hlasování. Peťo, včera jsem měl narozky a mega dobře se mi oslavil. Tak všechno nejlepší, Fluxy si přejí. A kolikátý ho přesně? Bogsajty, vítej na streamu na Řachanče, jak se vede? Podíváme se na nový shop. Já jsem se dneska zbudil v 5.48 a ještě nejsem unavený. Dobře ty. Takže já ukončím hlasování. 29.3. Tak to máš narozeniny stejně jak moje přítelkyně Janička. Právě
dneska jsme slavili Janiččiny narozeniny. No dneska už je sobota, jako v pátek, no. Tyjo, tady ten bunny je dobrý. Hej, toho chci. Já chci toho bunnyho, giftnete mi ho někdo, nebo ne? Ne, já si dělám srandu, negiftejte mi... Mně je jasný, že někdo z vás by mi ho hnedka giftnul, vy jste blázni totiž úplně. Jako já si vždycky dělám srandu, aby mi ho pak někdo fakt dáte. Ne, nikdo mi ho nekupujte, nikdo mi ho negiftujte. Kluci, jo? Já si dělám srandu, borci, Já si dělám srandu, hoši. Ne, že mi to někdo giftne, hej. Já si dělám srandu, jo? Nemusíte mi to fakt... Já si dělám srandu, hoši. Já vím, že mezi váma jsou jako takový nařachanci, že... Mi to... Že... Protože už se to stalo hodněkrát, že já jsem vždycky ze srandy to řekl a... Za 5 minut jsem to tam měl, jako jo? A pak vždycky nevím, co ani na to mám říct. Jako vždycky mě to zaskočí úplně. Fakt si dělám srandu, kluci. Ale jako fakt se mě to líbí, no. Fakt se mě to hodně líbí, no. Možná si to aj koupím, jako. Že bych si po dlouhé době něco koupil. A ještě mám čas se rozmyslet do dalšího shopu, takže na dalším streamu asi se rozmyslím. Teďka to nebudu hrotit. A do zítřka. Nebo vlastně jako... Ne, do zítřka, jako už jako dneska bude další stream, že už je sobota. No ale tak prostě si to rozmyslím ještě do dalšího. A vypadá to dobře, no. Hej, vypadá to fakt dobře, neříkám nic. Mně se většinou tady ty skiny, abych pravdu řekl, moc nelíbí. Ale tady ten je teda fakt pěkný. A tady tenhle styl, ten červený, o, ten je nádherný. Ty vogo, ten se jim povedl. Barevně jako nádhera. Fakt. Tady ty skiny úplně vůbec nemám rád, ale tento je teda... ten je fakt dobrý. Ten se mi hodně líbí teda. Kluci, líbí se vám taky čete? Hej, jestli se někomu nelíbí, tak nechápu proč. To se určitě líbí všem toto. Napište 7, jestli se vám líbí tady ten skin a 2, jestli se vám nelíbí. Bongsai, ty ukaž tvůj nejoblíbenější skin, bro. O, bráško, to je těžký takhle jako vybrat jeden nejlepší, můj nejoblíbenější. Dívej, kolik mám skinů, jo. Ve Fortniteu je myslím nějak 1500 skinů a já mám třetinu z toho. Já mám skoro 500, no 419. Takže ono je těžký si vybrat jeden, ale mám rád třeba Terminátora nebo Batmana. Jo, ve Fortniteu je 5 Batmanů, já je mám všechny. Já jsem na toho Batmana ujetej úplně. A takže Batmany mám rád Supermana, ten je teda jenom jeden ve Fortniteu, nevím proč Batmana dali 5x a Supermana jenom jednou, takže Supermana je mnohem vzácnější než Batman ve Fortniteu, jo, to prostě nevím proč, ale ten Superman jako je dobrý, ten se mě fakt líbí, to je asi jeden z mých nejoblíbenějších, abych pravdu řekl, ten Superman. A mám rád hodně jako Ricka Grimese z Walking Dead. Jo, dívej na toho Supermana, to je nádhera prostě. Ještě ten plášť mu dám. Ten je jako fakt se povedl, ten se fakt povedl, toho udělali úplně přesně, jak prostě z toho seriálu. Nebo jako že jo, co jsou filmu nebo co. Prostě ten je nádherný, no. A je aj v té černé barvě právě. Takže good. No a ještě jeden z mých nejoblíbenějších, abych to teda dokončil a doodpověděl, je Rick Grimes, což je, že jo, z Walking Dead. Tady tento. Akorát uděláme ten backblink. No, to je asi. A co ještě můj? Jinak mám toho hodně jako rád. A i tady toho mám rád, že jo. S Futurami mám rád tohle, že jo, Ninju. Mám rád... Koho ještě mám rád? Hoši, co mám rád ještě? Víte někdo?
Což ti rád hraju za skin? Jo, to velkýho zelenýho Blanku, no, ze Street Fighteru. To je první Street Fighter, co byl na počítače 486. Tady za ten skin jsem hrál ve Street Fighteru, když jsem chodil do školky, hoši. No cap, no cap. Bez srandy. Když mě bylo nějakých, kolik se chodí do první třídy, v 6, 7, hej, tak to mi bylo kolik, to mi mohlo být tak 4-5 let, to si pamatuju úplně jako matně prostě, jenom pár vzpomínek, jakože pár záblesků, jo. Prostě takže to mi mohlo být kolik, tak 4-5 let. A já mám dva starší bráchy, že jo, jednoho o 5 let, druhého o 6,5. A prostě tenkrát nikdo počítače pořádně, že jo, neměl, to teprve začínalo. Takže to bylo v Domu dětí a mládeže, v DDM, tam byla taková místnost a tam si mohl zaplatit jak kdyby kroužek a chodit na počítače. Takže tata mě tam hnedka na kole, prostě na štangu mě vzal ze školy, dovezl mě tam. Kluci bráchové už tam prostě byli, to si pamatuju ten den, a už tam hráli a už mě drželi místo, prostě křeslo tam pro mě. Jej, to bylo super, já jsem se tak těšil a my jsme to tam hráli, prostě rodiče nás tam nechali třeba 2-3 hodiny. A pak si pro nás přijeli, že? Nebo jako přišli, to bylo, nebylo tak daleko, prostě šel v tím městě, kde jsem vyrostal, tam je 12 000 lidí, to není tak velký město, takže tam je všechno kousek. To byly časy, no, takže to jsou moje první vzpomínky jako na hraní her, no. Takže tady ten skin právě úplně miluju, protože to je jedna z prvních her, co jsem ve svém životě hrál, prostě starý Street Fighter. A tam byl tady ten skin právě Blanka. Proto ho mám tak rád, no. Mám taková srdcová záležitost. To jsem tady možná ještě ani nikdy neříkal celý ten příběh. Jako říkal jsem, že jsem to hrál ve Street Fighteru, když jsem byl malej, ale myslím, že nikdy jsem tady neřekl celý ten příběh, jak mě tam rodiče vozili do toho, taťka vždycky do toho Domu dětí a mládeže, bráchové už mě tam čekali, drželi mi místo a prostě pak jsme to tam mastili, prostě Street Fighter a nějaký ty starý formule. Hej, to bylo hustý. Tak jo, pojďme ještě jeden závod, let's go, let's go. To bylo hustý. Tak jdeme na to, jdeme to rozdrdit. To jsem se trošku rozpovídal, ale... Dominator neříká pro... Ne, přesně takhle jsem to neříkal, přesně jak to bylo, no. Říkal jsem jenom, že jsem to kdysi hrával, ale to je celé, no. To je hustý, když to člověk vypráví, tak jak se ti to v hlavě prostě promítá úplně ty vzpomínky. Úplně přesně to vidíš, jak tam čekali ti bráchové, jak prostě jsem si sedl k tomu počítači, jak jsem úplně pamatuju, jak jsem se cítil jako tak matně, ale prostě trošku si to tak jako vybavuju, úplně ta radost, úplně ta neskutečná radost. Úplně to se nedá popsat prostě. Taková ta pravá dětská radost prostě. Obrovská pravá radost přímo od srdce, úplně taková ta rizí radost, že úplně ti svítí oči, jsi úplně prostě happy jak dva grepy, no. Tak to jsem vždycky cítil, tyjo, když mě tam rodiče dovezli. Miluju hry úplně od malé, já jsem blázen, no. No a pak už se to začalo prodávat, že ty hry na kazety, na takové ty kazetky, tak to mě rodiče hnedka koupili dom, tak to už jsem pak mastil doma, to už jsme nemuseli do toho Domu dětí a mládeže jezdit, tak to už jsem byl šťastný, že už nemusíme tam, že už můžu doma se zbudit a stát z postele a hnedka zapnout hry prostě. To si pamatuju, jak jsem byl ten šťastný, že prostě jo, my už nemusíme do Domu dětí a mládeže, už můžeme pařit doma úplně, jo, tyjo, to bylo. To byla radost. Tak čete, kolikátej se umístím, zkuste tipnout, ten do toho uhodne, tak ho beru do další hry.
Ne. Hej, tady je jeden strom, ty vole. Dobře, tady jsou další dva, no, ale... Hej, tam je jeden strom, malej strom a já ho trefím. Jeden malý strom a já ho trefím. What the fuck? To nechceš, no. Poslední kolo před cílem téměř. To nechceš. Alurdon vyhrál, tak to jdi někam, kámo. Ale dobře mě to z 80%, co jsem měl, kleslo na 77. Dvě sedmičky. Dvojka je moje nešťastné číslo, sedmička šťastný a jsou tam dvě sedmičky. Takže vždycky, když mám v něčem štěstí, tak se tam, jakože sedmička, tak se tam objeví aj ta dvojka. A to mě provází celý život prostě. A když je někde dvojka, tak mám jakoby smulu, ale je tam více když sedmiček. No je to prostě, tak to mám celý život, takže já to té dvojce trošku vracím tím, že když děláme odpočet, countdown, tak v poslední době vynecháváme dvojku, OK? Hoši, takže když budeme něco odpočítávat na všech dalších streamech od tohohle dne, dokud té dvojce tomu číslu neodpustím, tak budeme vynechávat tu dvojku. A takhle to je moje malá pomsta číslu 2, který je moje fakt nejvíc prostě nešťastné číslo. A vždycky, když je někde v mém životě dvojka, tak si byla mega smula. A mi umřel děda prostě hnedka 1.1.2002. A od té doby je právě dvojka moje nešťastné číslo. To bylo týden před mýma 10. narozeninama na Silvestra. Jo, to mi bylo 9 a za týden mi bylo prostě 10, že jo, 7.1. A na Silvestra ještě o půlnoci jsme mu přáli prostě půda jahoda. A v 6 ráno už tam u nás zvonil strejda, že děda prostě už je jako mrtvý, no a bylo prostě hnedka první den prostě 2002, prostě dvě dvojky. Si myslím, možná taky ještě nikdy neříkal tady ten důvod, proč nesnáším dvojku. Tak to je ten důvod, proč je dvojka moje nešťastné číslo a pak pokaždé, když jsem měl od té doby někde dvojku, tak jsem měl vždycky mega smůlu, hoši. Fakt od té doby. Prostě od těch 9-10 let, týden před 10. narozeninama, tak v podstatě od 10 let mých, prostě dvojka, nešťastný číslo a vždycky, když někde je, tak mám smůlu. Takže taková moje malá pomsta číslu 2 je ta, že když budeme dělat odpočet, budeme něco startovat třeba od 10 do 0, nebo aj na začátku streamu, když napíšu odstartujte to od 30 do 0, tak dvojku hoši vynechávejte. 22 tam normálně nechte, to nebudeme řešit a 12 číslo a takhle, ale samotnou dvoječku tu budeme ignorovat, budeme dělat, že číslo 2 neexistuje a to bude taková moje malá pomsta tomu číslo 2, ok, já vím, že zní jak blázen, ale když jsem vám to vysvětlil, že celý život, že jo, je to moje jak kdyby nešťastné číslo, nebo ne jak kdyby, ale je to tak, prostě je to moje nešťastné číslo reálně. Tak to chápete, že jo? Tak to je taková moje malá pomsta, no prostě. Takže vždycky budeme vynechávat dvoječku, OK? Přeslyšeli jste, spamujte dvojku. To ne, hoši, budeme to právě vynechávat. Takže vždycky, když bude nějaký countdown, vynecháme dvojku. Takže to bude 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, boom. OK? Tak jo, pojďme teda ještě jeden závod, já se teď musím soustředit, musím to trošku... zavalit. A ještě si rychle odskočím, než nás to připojí. Hned jsem tady.
Ne, vy jste to podplatili. No a kdo by nevěřil, kdo by si řekl, že s tou dvojkou jsem paranoidní a chtěli byste slyšet přímo nějaký příklad, v čem jsem měl smůlu, když někde byla dvojka, tak já bych vám mohl tak příkladů říct úplně nekonečno. Jo, řeknu vám třeba hnedka jeden příklad, že prostě normálně jsem byl ve škole, že jo, a to se dělo už aj na základce a prostě pořád s tou dvojkou se to dělo prostě. Učitelka vyvolávala k tabuli. Já jsem se podíval, kolik je hodin a bylo třeba, to si úplně pamatuju, bylo 9.02 nebo třeba 9.22 a učitelka řekla Gunnar k tabuli. Jo, prostě vždycky, když tam prostě ta dvojka, tak mě prostě vyvolala nebo prostě něco takového. A když třeba jsem se právě naopak podíval a bylo třeba 9.07, tak mě prostě nevyvolala nikdy. Nebo když bylo třeba 9.17, jo, nebo 8.17, nebo takhle prostě. Tak to jsem měl vždycky prostě štěstí, fakt. Přísahám, prostě vždycky celý život tak mám, no. A i prostě další zajímavost, sedmička je moje šťastné číslo, že jo, mám narozky 7.1. A další důkaz, že sedmička je opravdu moje číslo, je, že se jmenuji Gunnar a číslo G je 7. v abecedě. Takže jsem byl 7. v třídním výkaze a i ve škole. Jo, prostě 7. takže Gunnar. G, 7. písmeno v abecedě, to je další důkaz. Takže jmenuji se, že jo, Gunnar, Gčko, 7. v abecedě, mám narozky 7.1. Sedmička je moje prostě. Ale dvojka, ta je špatná, hoši. Napište do chatu, jaký máte, nejdřív napište, jaký máte šťastný číslo. Dáme ještě jeden závod, teďka to neplatí, kolikátej se umístím, protože já jsem nestihl ten start. Bude to platit na další závod, kamarádi. Takže teďka napište do chatu, jaký máte šťastný číslo a pak mi napíšete, jaký máte nešťastný. Nejdřív napište, jaký máte šťastný. Máte má sedmičku jako já, hezky, hezky. Sedmičku má jako hodně lidí, ale jak říkám, já k tomu mám, že jo, důvody, protože přímo mám narozeniny 7.1. jsem Gunnar, Gčko je 7. v abecedě a tak dále. Někdo má sedmičku jen tak pro nic a nic a nemá k tomu ani důvod. Konkrétně ty osmička, very nice, to mě zajímal teda důvod. To mi řekne zítra osobně. Sedmička jako CR7. Cristiano Ronaldo, yes. Vidíte, teď jsem 7. Další důkaz toho, protože teď jsem zrovna myslel na to, jaký bude zítra stream, jestli zvládnu těch 24 hodin a umístil jsem se 7. Víte, proč to znamená? Víte proč? Víte, co to znamená? No to znamená, že to zvládnu. To znamená, že to bude hodně úspěšný stream, jeden z nejúspěšnějších streamů, co jsem v životě dělal. Ten nejúspěšnější, protože to bude 24 hodinovka, po druhé v životě, tím pádem to bude mít nejvíc views, co jsem kdy měl na jednom streamu. Hnedka se objevila sedmička, pomyslím na to, objeví se sedmička. Náhoda? Nemyslím si. OK, takže jaký máte šťastný číslo, koukneme na to, já to přečtu. Mephis 39, jo, 39, proč zrovna 39, to mě zajímalo, to je zajímavý číslo, to jako má málo lidí, až tak vysoký, že většinou mají jednomístný číslo a když někdo má dvoumístný, tak je to třeba do 20, nebo třeba do 25, no 27 někdo má ještě taky, no, ale Mephis, proč 39, máš k tomu nějaký důvod, anebo jsi to napsal jen tak z prdele, pardon, jako jen tak ze srandy, z hecu. Firefox, já mám 20. A proč 20? 20, protože moje datum narození a 3, protože je to neutrální číslo. OK. A jaký máte teda nešťastné číslo?
A kdo se odpojil? Proč se odpojil? Pojďte někdo do lobby trasy zahrát. Jdeme ještě jeden závod, pak jdeme na customky. Tak dělejte, pojďte někdo, pošlete requestu, čoj, najdne, čekáme. Request to join the invite. Petr, dá se ti gift. Fakt jo? Jakej? Nešťastný asi přímo nemám. OK. Moje nešťastný číslo jedna. Jak to? Bráško, počkej, tak až dohraju tady ten závod, ať si můžu otevřít ten gift a pak ti poděkuju za gift. To jsou zvědavě, co z něj dal. Ej, doufám, že z něj nedal ten skin. Jestli z něj dal ten skin, tak to já ti něco giftnu. Na dalším streamu zpátky za stejnou hodnotu, kámo. Jestli jsi mě dal ten skin toho zajíčka za 1200. Hej, to jestli jsi mi dal, brášku, tak jsi byl fakt blázen. Tak to ti taky něco giftnu jako zpátky. Jestli jsi mi fakt dal ten skin. Já jsem to říkal, hej, to jsem zvědavý, jestli jsi mi to fakt dal, tak jsi blázen, tyjo. To jsem zvědavý. A jestli to je něco jiného, tak samozřejmě nevadí. Ale jestli jsi mi to fakt giftl, tyjo, tak to nebudu chápat, no. A ještě jsem říkal, že? Že jako ze srandy, jako že giftnete mi to někdo, prosím, ten skin se mi líbí. A hned jsem pak říkal, ne, dělám si srandu, že hnedka mě došlo, že mám, že tady mám fakt, jako, že hodně z vás jste fakt jako hustí borci, že fakt jako ten stream máte fakt rádi tady ten channel, že tady nejste fakt jenom kvůli V-Bucksům. Někteří jo, ale že hodně z vás jste fakt legit, prostě fanoušci a já vás miluju za to. A že prostě stačí jenom říct, že bych něco chtěl a vy mě to hned giftnete. Takže to jsem si hned uvědomil a proto jsem hned řekl, ne, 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 dělám si srandu, kluci, negiftujte mi to, dělám si srandu. Že vím, že spoustu z vás hoší fakt klobouk dolů. Fakt jako za to vás miluju úplně, že fakt berete vážně prostě ten stream, že pro vás fakt hodně znamená ten Gunnar team. Že pro některý z vás to znamená fakt skoro tolik, co pro mě. A pro pár z vás to znamená fakt ten stream tolik, co pro mě. A troufnu si říct, že pro pár jedinců ten stream znamená snad ještě víc než pro mě. Co snad ani nejde, ale víte, jak to myslím. Některým jako klukům na tom fakt záleží strašně moc a já jsem za to tak strašně rád, kluci. Tak jo, pojďte tipon, musím se soustředit. Já vás miluju, borci. Vy, co jste ti srdcaři, co fakt milujete Gunnar team. Hoši, já vás fakt miluju, fakt si to nejvíc cením prostě. Pro mě to je všechno úplně. Pro mě to je skoro všechno, prostě co mám, to buduju prostě víc než 3 roky prostě tohle. Takže pro mě to znamená strašně moc, já v tom mám strašně moc času, strašně moc energie, strašně moc peněz. O těch peníze ani zase tak moc nejde, spíš o ten čas, o tu energii, takže pro mě to znamená fakt jako hodně, no. Ten stream jako a ten channel a všechno kolem toho, prostě diváci, všechno prostě s tím spojený. Když něco děláš tak dlouho každý den, tak ti to prostě přiroste k srdci, ať chceš nebo ne, no. A já jsem se tomu ani nebránil, že jo? Já miluju prostě stream. Jo, budu možná poslední. To nevadí. Tady tu trať vůbec nemám rád, takže jsem věděl, že nemá cenu tryhardit. Dám ještě jeden pokus. A teďka už budu držet dobu, už nebudu mluvit a teda budu sticha, budu potichoučku, jsem chtěl říct. A soustředím se úplně naplno a porazím aj Lurdoňka. Jak to, že má někdo ten skin, ten týpek toho Kratose? Já chci taky Kratose. Hej, mě ty procenta jdou dolů jak svině, já se musím soustředit. A zase jsem sedmej. Zase jsem sedmej. Náhoda? Nemyslím si. Tak, teď je to typování na ostro, jo, teď se fakt soustředím, takže teďka, kdo to uhodne, tak má jistý místo na další hru a i na skvady, na jedny závody a na jedny skvady, ten z vás, kdo to uhodne. Vezmu dva z vás,
jednoho, kdo to uhodne, a nebo dva prostě, co budou nejblíž. Takže můžete tipovat od teď minutu. Tak můžete tipovat do té doby, než se rozjedeme, jo? Jak se rozjedeme, tak napiš Fluxy nebo někdo, prosím, do chatu velkým písmenem kapslokem jako stop. Ať víme, jestli to má počítat doteď. Ne, sakra. Já dám ještě jeden pokus, já to seru. Oh, pardon, kašlu. 73% na tom. Hej, to je v prdeli. Cože? Lurdon prvenici. Hej, já jsem měl 81% nebo kolik, když jsme začínali. Hej, jestli ještě jeden závod se umyslím takhle, tak už to zahraju až na dalším streamu ty závody. Jako nechci přijít do všechny procenta, ty vole, začnu z 81 a skončím stream a budu mít 10%. Jsem úplně marnej. A když to vyhraješ, tak ti to dá 2%, ty vole. Nikdo neuhodnul, tak pojďte to zkusit ještě jednou. Ještě jednou zkusit a jdeme na ty customky, zkusíme, kolik se nás tam připojí a pak půjde na skladiči. To se mi líbí, jak si dal loot do něj vždycky tady ten skin, jsme takový dvě zelený obludy. Peťo hlavně no stres do přírody. Jo, šegán, nestresu. A dneska jsem byl v přírodě. S Janičkou právě měl narozeniny, když šli jsme do zoo, šli jsme si to tam obejít a jo, do lesa, načerpali jsme energii v přírodě. Nevím, proč tady piju ještě ten energiťák, když chci jít brzo spat, ale nevím, no. Jaké zvířata se ti líbily nejvíc? Když nejvíce mi líbila krajita asi královská, když jsem stáhl kalhoty a podíval jsem se dolů a když jsem byl vyčůrat, tak jsem viděl právě obrovskýho hada. Tak to se mi asi líbilo nejvíc a pak jsem se ještě podíval do zrcadla a viděl jsem tam brutální gorilu.
nabušenou, tak to se mi ještě líbilo, no. Tak tady ty dvě zvířata asi za mě top. Tak jo, jdeme na to. Jedeme, naše oblíbená trať. Tady určitě budu lepší než šestej, doufám teda. Tady Lurdon bude první a já druhej. Teď jsem to řekl, takže už to tak bude, no, vyslal jsem tu energii a už to tak prostě bude, no. Každá akce má reakci a tohle se prostě stane. Stačí to jenom říct, stačí si to přát, ono tak prostě je. Až takhle jednoduše to v životě fakt funguje, stačí tomu jenom trošku naproti. Jo, takže tak to prostě bude, už jsem to řekl, už je to daný. Tak, teď jsem druhý, Lurdon je první. To je zákon přitažlivosti, no, když si to přeješ, tak to je jak když seš magnet prostě. Jak kdybys byl obrovský magnet a jenom to přitahuješ k sobě, to je celý. Stačí si to, ale musíš si to přát hodně, jakože, jak kdyby usilovně, nebo jak to říct. Nejen tak povrchově. A čím větší věc a těžší věc to je, tím díl a víc přát si to musíš, že kdyby, rozumíme si. Pokud je to jenom umístění ve hře, tak to je easy, se na to soustředíš jenom trochu, ale pokud je to dosáhnout milion odběratelů, tak to už bere strašně moc energie, ale jde to taky, že jo, a já to dokážu. Vím, že mě to vysaje hodně životní energie, ale prostě to nevadí. A přesně jak jsem říkal, tak to je. Tady vidíte, že já neříkám blbosti prostě. Že fakt to, co říkám, myslím vážně. Let's go, Gunnar Show. Lurdon první, já druhej. Jak jsi to věděl? Lurdoňku, já jsem si to přál a já vím, že to takhle funguje. To nejsou jenom keci o tom zákonu přitažlivosti, že si něco přeješ a tím pádem vysíláš prostě magnet, jako nějaký elektrický impuls, že jo, protože fungujeme, když si oblíkáš svetr rychle nebo tak, tak tě to kopne. Prostě máš kolem sebe magnetický pole, vydáváš elektrické impulzy. Myšlenky jsou na určité frekvenci prostě, jak kdyby, jo. A když si to fakt přeješ, jak kdyby na určité frekvenci, na určité intenzitě v podstatě, tak se to prostě stane, proto jsem to věděl. Takže já si nedělám srandu, když to říkám. A je jedno, jak moc vám zním, že jsem blázen, ale vidíte, že to funguje prostě očividně. Prostě kdyby to byla blbost, tak se to nestane, že jo? To je to stejný, jak když tady řeknu jméno nějakého týpka, který tady dlouho nebyl, a on přijde další den nebo prostě do hodiny na stream. To už se stalo tolikrát. To je hustý prostě, jak fakt to, nedělám si srandu, fakt to funguje, hoši. Však to vyzkoušejte, stačí to vyzkoušet a uvidíte sami. Přejte si něco, hodně uvidíte, no vyzkoušejte, to je to easy. Tak jo, jdeme na to, pojďme teda na kustomky. Manifestace je reálná věc prostě. Tak, OK USA, akorát záleží,
je, že jo, někdo tu manifestaci má vychytanější jak já, protože já to trénuju pořád, tu vizualizaci prostě do toho svého cíle, nějaký svůj sen, tak furt si to vizualizuju, furt si to představuju úplně do detailu, úplně do nejmenšího detailu, prostě si to představuju prostě, jak to vypadá, prostě, takže já to trénuju pořád, takže každý tu manifestaci prostě takhle dokáže, ale záleží na jaké úrovni, někdo to dokáže rychleji, někdo to dokáže pomaleji. Mně už některé tady ty malé věci, což je třeba, když si usilovně přeju, ať jsem, nevím, druhý v závodech, ale don první, jak teď, tak tady ty malé věci prostě fakt jdou už mě docela jako easy. Ale bere to taky energii, prostě neplýtvám to zbytečně tu energii na nějaký blbý závody prostě. Jak kdyby používám to na důležitější věci. Já vím, že teď zní úplně jako blázen, já to radši nebudu vůbec tady říkat, vy mě budete mít úplně za blázna. To si musím nechat pro sebe tady takové věci. Oh. Verte to, že jsem si dělal srandu třeba. Každopádně, jdeme teda na to. Takže dejte si tam solo customky, build. Dáme kód Gunnar Team. Všechno malým písmenkem bez mezery. A dejte ready. Já si mezi tím ještě doliju nějaké pití a tak dále a spustíme to. OK, kluci, let's go. Jo, tak to jsem rád, že si myslíte, že to nejsou, že si nemyslíte, že to je blbost a že mi věříte. Díky, kluci. Ale jak říkám, no tady ty témata jsou takový jako choulostivý, že někdo tě má fakt jako pak zablázna nebo tak, ale já vím, že to zní jako nadpřirozeně, úplně jako šíleně, ale když se na ten člověk zamyslí, tak to není až tak šílený, protože reálně člověk to nějak měřili a vypočítali, že člověk používá jenom nějakých kolem 13 nebo 15% prostě svého mozku. A že třeba mnichové, kteří prostě dokážou telepatii, používají o 2% víc, nebo třeba jenom o 2, o 3% a už dokážou prostě telepatii. Takže co když prostě tím, jak to pořád zkouším, prostě jako tu manifestaci a přát si určitý věci a pak se to fakt vyplní. Co když prostě jsem si to nějak vytrénoval a otevřel si 1% třeba mozku, nebo 0,5% nebo 0,25% navíc a jde mi to prostě líp třeba tady ty věci než ostatní. Co když jako fakt jo, jako je to možný prostě, je to reálný. Já vím, že s ním jako blázen, ale co když to tak fakt je? No bylo by to hustý. Jako některé věci mě samotného udivujou, že si něco přeju a pak se to fakt jako stane. Jako já kolikrát sám tomu nemůžu uvěřit. Já vím, že to zní neuvěřitelně, ale já sám tomu nemůžu uvěřit. Kolikrát. Že si něco úplně přeju, usilovně, a ono se to prostě třeba do dalšího dne stane. A mně se to stalo jako tolikrát. To je úplně neskutečný, kolikrát se fakt tolik věcí prostě vyplnilo. Úplně fakt jako, jak se říká, dávej si pozor na to, co si přeješ, tak prostě fakt to se neříká jen tak prostě za mě. Fakt jako, že když si přeješ třeba nebo někomu něco hnusného, tak se ti to prostě pak vrátí jako jak bumerang. A zase když jsi takový přející a přeješ třeba i ostatním úspěch, tak to se ti taky vrací pak ta energie. Je to strašně zajímavý, mě tady to strašně zajímá, tady ty témata strašně, jako si o tom zjišťuju hodně jako informací. A všechno je to, že jo, o energii, no prostě. Všechno je to jak zrcadlo prostě. Tady když máš špatnou náladu, tak to z tebe jde úplně cítit, že jo. Přijdeš do školy a jsi prostě nepříjemný, tak jasný, že ostatní na tebe taky prostě budou nepříjemní, nebudou se na tebe usmívat. Ale když přijdeš a každému řekneš čau bráško, jak se máš, dneska vypadáš dobře, nebo já nevím něco takového, tak ti taky, jako to je logicky, no. Tak to je prostě aj v tom malém měřítku, aj v tom obrovském měřítku, je to hustý. Necháme matchmaking ještě minutku, maximálně minutku a půl, hned jsem tady.
OK, 10 lidí jenom. Tak jste všichni ready? Kdo je ready, napište sedmičku, kdo není ready, napište dvojku. Je nás na streamu dohromady 20. A je s TikTokem. A je nás tam jenom 11. Tak to tak bývá, že třeba třetina může hrát, nebo polovina třeba. No už 12, tak pojďme. Pojďme, aspoň 15 by nás to, pardon, mohlo být. Já už ten energiťák musím odnést do hajzlu. Pardon. Pryč, musím odnést. Ať už ho nepiju, tyjo. To pak furt chlemtám a nebude se mi chtít spát. Už tady zasnu, ať už na mě jde spání. Už budou 2 hodiny, no, jestli mám dělat 24. To bude marast. Jestli mám mrsknout 24 jako stream, to musím vyspat pořádně. To dneska nemůžu do 4 do rána streamovat, tyjo. Tak jdem na to, hoši. Domčo, nejseš ready? Kolik potřebuješ času ještě? Musím se ostříhat, tyjo, už mi to čouhá tady, tyjo, asi. Z mých fake vlasů. To dáš, Peťo? Jo, jako zkusím to. Hele, pokud to nedám, tak 24 hodin a usnu tady. Tak jako svět se nezboří, no, tak to bude trošku trapas, vole, ale to je celý, no. Co jako? Jako jo, jako zkusím to, no. Říkám, když to nedám, ten 24 hodinový stream, tak prostě jsem to zkusil aspoň. Že vím, že jak jsem dělal ten jeden v životě, nakonec ten 26 hodinový, tak jak říkám, jak přišla ta 16. 17. hodina, to bylo mega hard. Mám z toho jako respekt, je to hustý. Tak jste všichni ready? Jo, už tam je i 13. Takže můžeme spustit. Počkáme pro jistotu ještě 20 vteřin. Já jsem byl na tom 26 hodinem. Fakt jo. Kecáš. Co se dělo na tým streamu? O půlnoci teda. Nět, děče věd, OK USA. Kačo, more na traktore, let's go Gunnar show, jdeme na to. Jo, ale to jsem neměl, to ten YouTube. What? Jo, tu ten. Já jsem říkal, jaký totem, vole. Co to tam meleš? Myslím, že jako tu ten YouTube, jo. A jaký jsi měl teda? No to je jedno, jaký jsi měl, ale řekni mi, co se tam dělo. Protože vím, Fluxy, že když jsem se ptal předtím, od když jsem chodíte na stream, tak ty jsi psal 3 roky a to je nereálné. Před 3 rokama jsi nemohl chodit na streamy. Jsem ani nestream, jakože Fortnite nestreamoval. Možná jsi to spletl, jo, ale... Ale kdo byl na tom 24-hodinovém streamu, tak si možná vzpomenete, ne, co se tam dělo o půlnoci. Já vím, že už je to před 2 rokama, ale... Jako to byla hodně velká věc, to, co se tam dělo přesně jako o půlnoci. Jako jak padlo 7. ledna moje narozky, jak mi bylo 30 let. Pojďme, Olympus. Vzpomenete, oši, jestli jste tam fakt byli, tak... Domčo a Fluxy, tak to byste, zamyslete se, to byste si mohli vzpomenout. Protože to se nikdy jindy tady na streamu nedělo, jenom jednou jedinkrát. Taková úplně specialita. Jestli nekecáte, tak mi řeknete, co se tam dělo o půlnoci. Já teďka budu spektrati, takže pojďte mě někdo sejmout. Ať nemusím stavět. Bude dneska ještě odpoledne nebo večer třeba.
Ne, právě musím začít brzo, když chci dělat ten 24 hodinový stream, Wolfe. No, zabij mě. Dík. Musím začít právě, chci začít brzo. Jako musím se vyspat pořádně, ale chci začít brzo, no. Protože něco to bude... Počkej, já si to musím propočítat. Že v pondělí jsou Velikonoce, tak to chci normálně fungovat, jako že jo. To chci normálně jako za rodičem vymrzkat, kdy mám mamku, že třeba tetu, babičku, už letos poprvé v životě už nevymrzkám babičku, že jo, ta umřela. Takže tam už nepůjdu, no. Takže to musím být ready, no. Takže to si musím spočítat, takže kdybych začal... Kolik, tyjo? To je šit si říct, no, že už nepůjdu poprvé v životě k babičce na Velikonoce. To jsem si takhle neuvědomil vůbec ještě. Až teď. Poprvé v životě za celý život. Už tam nepůjdu. Že už tam není. Ty vole. To je na hovno, no. Nesmím na to tak myslet, no. A je to těžký, ty jo. Musím myslet na to, kolik začnu 24 hodinový stream. Když bych ho začal, třeba kolem oběda, tak si myslím, že by na mě babička byla hrdá. Prostě od oběda do oběda. Od soboty od oběda do neděle do oběda. Co myslíte, hoši, je to v pohodě? Když bych začal ten 24 hodinový stream od oběda do oběda. Není to v pohodě? Proč? Tak od kolika do kolika? Thank you.
poslední tři hráči, ok, ok. Dragon, Dakaya a kdo ještě? No, Damian, ok. Lodoňku, končíš už? Nedáš se mnou ještě poslední skladičky nebo tak něco? Jestli ne, tak nevadí, tak dáme na dalším streamu, že jo, to je v pohodě. Tak pojďme, pojďme, pojďte to dofajtit, vy nařachanci. Domčo, a v kolik bys teda ty navrhl, abych začal ten stream? Jestli jsi psal to ne předtím k tomu, jakože od 12 do 12. Špagetko, už do taky Peťo, tak dobrou. OK, špagetko, tak dobrou noc, zatím se měj, vidíme se na dalším streamu. Tak to dofajtěte. Já si ještě zatím něco podám. Doufám, že... Nebudeme muset čekat půl hodiny. No jestli to nedofajtíte, já nevím, třeba do 2.10, tak to asi lívneme a půjdeme na ty skvady. Takže koukněte přes stream, kde jsou ostatní a běžte na ně. Měli jsme panečíkný Olympus, no. A už je tam zóna, takže to je jasný. Říkám, to někdo tady je, mimo. Můžeš klidně dát s námi, jasně. Jestli chceš, po dlouhé době můžeme zahrát spolu. Já budu jedině rád, samozřejmě. Jo, v lobby ti klidně můžeme pak pořešit ten friend request. Wolfíku. Hej, tak jo, já jsem za... Nevím, za 3 minuty. Za 3 minuty budu ready. OK. Já si to ještě něco jenom dojím rychle.
cože, co tam je za div, ty vogo, už to vidím, že mě přišel nějaký div, čete, typněte, co tam je, ten do toho uhodne, tak se mnou může dát skvat, já tady dám jenom kočička granule, mašina, a jdeme to otevřít. Kubíku, děkuji moc, to jsem fakt zvědavý, co tam bude, děkuji za div, ať už je to cokoliv. Hafi, pojď, ty máš tady granulky. Zkuste tipnout, co tam bude. Na Hafi. Ještě kousek dáme, počkej. To je málo. Bys měla ještě hladaček za chvílku zase, víš? Počkej, dáme ještě tak. Tak, to už ti bude stačit, pak dáme granulky zase ráno. Vaši, pojď. Pojď. Kluci, na to půjdeme otevřít ještě chvířenko. Maši, pojď. No, pojď. On je takový strašpitel, já nevím, čeho se vždycky, kdyby tady bojí. Já mu tady musím rožnout radši. On vždycky chce, ať počkám, než začne jet. Jinak prostě k tomu nejde a pak mu to sníhá finka. On už je tak naučený, tak já musím chvilku počkat. Už jde, než on to začne jest. Až kocourek. Jo, Maši, pojď. Však já tady počkám chvilku. Jo? Tak, papej, broučku, no. Papej, Maši, dobrý. Jsem tady, neboj, jsem s tebou. No, jsem tady s tebou, neboj se. Tak, dej si granulky, dej si. No, nikam nejdu. Jak kontroluje, jestli nejdu pryč. To je miláček. Dejte mi pár vteřin, kluci, a tady ještě s ním chvilku počkám, ať si to spapá. O, je takový miláček malinkatý, že je mašinku. No jo. Tak už si to zvládneš dojezd. Už můžu jít, Maši? Ještě chvilku. Ještě chvilku, už to budeš mít, tak jo. Papej, Maši, nejdu. Nechceš už, dobře. Tak jdem otevřít gift. Maši, otevřeme gift spolu, jo? Maši, otevřeme giftíček spolu. Pojď. Otevřeme giftíček spolu, nebuď strašpitel, mě ukáže, kdybych tě týral. Přitom jsem ti zachránil život a ty děláš, jak... Ježiš, čeho se bojíš? Maši, však tady zbyl už před kamerou. Neboj se. Aha, možná je venku nějaký hluk. Já to neslyším přes ty sluchátka. On je pak z toho vyplašený, když tam venku řvou nějací ožralci zas. Maši, pojď pozdravit do kamery, no. Čete, tady toho kocourka jsem zachránil, když byl takhle malinkatej. Se mě vlezl do kapse od bundy. Byl podvyživený, plný klišťáků, blech. Jsem ho zachránil. Hnedka k veterinářovi, hnedka na papat. No, a jak se za týden hnedka spravil? Jo, a už je to 3,5 roku, nebo 4 roky vlastně, že, Maši? No, a žije si ten nejlepší kocouří životek, že, bročku? Hodnoj mašinek. A ještě máme jednu kočičku a finku, a tu jsem taky zachránil.
že dvě kočičky máme a obě jsem zachránil. Že jsou to miláčci, jsem je tam nemohl nechat. Teď se na ně podívejte. Jak bych ho tam mohl nechat. Oh. Tak jdeme to otevřít. To se teda zvědaví, co tam bude. Za tři. Oh, very nice. Yoki Tote. Thank you very much. Cože? Gift od Xentreje? Oh, pickaxe, děkuji moc. Very nice, děkuju kluci. Děkuju, kolik to stojí ty. Cože, takže teďka už to mám jenom, tyjo, hustý. Teď už to mám jenom za 1100 V-Bucksů. To už možná... Dobrá tedy. Mašiny mě tady trošku škrábl. Tyjo, si budu se asi vyčistit. Oh my god. OK. Jaký nick teda? Hele, já už půjdu spát, dobrou. Dobře, Kájo. Tak díky, že jsi tady byl ty na řachanče. A vidíme se na dalším streamu. A Kája ještě zdravil Mašího, very nice. Tak napiš znovu ten nick. Nevidím nikde. Mojmo, pojď teda do lobby. YX3 klidně můžeš taky, kdo z vás bude nejrychlejší, toho prostě vezmu. OK, USA. Mně půjde poslat friend request za chviličku. Já tady vteřinku. Mně půjde poslat... To je zasekaný, když si člověk předělává ten voice chat, já to nechápu. Tak ještě jednou klikneme a už to bude. Dobrý zásek, neříkám nic, prostě Fortnite. Hafi, co tam děláš, nech to! Nebudeš mě kousat dráty od kamery, však tam máš granule. Hafinko, buď hodná. Tak pojďme na to hoši. Nějak to pak můžeme prostřídat. Já teďka uvolním teda ze dvě, ze tři místa na friend request a můžete mi poslat frienda. Já vám to